tady let MH370. Největší záhada v dějinách letectví. Vláda tvrdí, že prověřila všechny možné teorie, ale neprověřila. Poslechněte si šokující tvrzení o tom, co se stalo 8. března 2014. Bylo to moderní dopravní letadlo, které 8. března 2014 odstartovalo z této dráhy a potom jednoduše zmizelo z radaru. Případ letu MH370 v pátek ve 21.45 na CS History.